you. Válečných hřbitov Němců a spojeneckých vojáků a norů. Německý hřbitov. Norský pomník. Asi spojenců. Jo. Je na 40. jako. Pohled od kostela od hřbitova. Kousek za Narvikem, směrem na Vesterály.
Jirko? No? Takže jsem myslel, že vychytáte, protože jsme ve stínu. Já bych si měl stín dáma týho, že bych si musel jít trošku vejš. No, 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 já vím. Marušin úlovek. Ale nemůžem ho trhat. Jak to? Ne, Nordkap je v Norsku, ale... No, tím to teďka to natáčíš. Uh-huh. A musíš pomalinko, ale s tím takhle rychle. A když to znovu zmáčneš, tak to vypneš. Jirka večeří.